Dobré ráno, usměně slovou. Krásné ráno, tváře umouněné od popela, ale komeník to není. Je to Pavel Trávníček. Dobré ráno, Pavle. Dobrý ráno. První otázka, jak se máte? Jak se vám vede? Teď se mi vede náramně dobře, protože vás vidím. Ano. Což je velká přednost. Proto ta otázka, protože vy jste 4 dny po operaci očí. Ano. Je to tak. Jak to vidíte, Pavle? Vidím to teďko velmi dobře, protože třeba tohle to přečtu náramně lehce. A je to neuvěřitelný, ale skutečně za ty 4 dny, on vlastně hned po té operaci člověk jako docela vidí, ale aby to nebylo tak náhlý, aby si hlava zvykla a mozek, tak se to přikraje chvilku takovýma zamlženýma sklíčkama, aby to nebyla taková pecka na to oko, ale druhý den už je to lepší a třetí den už úplně jako normálně jsem četl a viděl. A... Čili co přesně vám v horních počernicích operovali? Když je někdo takový případ jako já, že vidí špatně do dálky i na blízko, tak pan primář Kacerovský v horních počernicích říkal, vy jste ideální případ. Je to velmi jednoduchý, tak jako žartoval. Víme se vám ta panenka, ono to zní hrozně. Víme se ta panenka a místo toho se tam dá takový krystal, který se tam tak jako zabuduje do té panenky, je tam jednou proždy, nezhoršuje se a člověk vidí dobře do dálky i do blízka, mávnutím proutku čarovného, je to úžasný. Trvá to chvilku, vlastně nebolí to, člověk je přivědomý, pan primář Kocorovský říká, co vám bude dělat, jo? Takže jste dobře informovaný. A v podstatě jsme i spočítali, že podle toho, kolik si člověk rozsedne brejlí za tu kariéru, jasný. Tak se to i vyplatí finančně. Já myslím, že jo, protože kdo nosil multifunkční brejle, jako já do dálku i na blízku, tak když je tak 2x, 3x rozsedne, tak je na svým. Hmm. Je to tak. Překvapivě to trvá celý ten zákrok tak 30 minut. S tím rozkapáním trošku díl, jako těch očí, to je takový anestetikum, aby to nebolelo. Takže to jde docela rychle a šup a další. Pavle, vy jste nosil čočky nebo jenom brýle? Jenom brýle. A ten zvyk nebo nezvyk naopak si ty brýle sundat a být pořád bez nich. Jak jsme tady řešili s Tomášem, spousta lidí si říká, já jsem bez brýlí úplně jiný člověk. No. No to je pravda, no. Ale je pravda, že podmíněný reflexy jsou úplně zabudovaný do hlavy. Jasně, zazvoní telefon a já začnu hledat brýle. Takže já bych nás viděl, jo. Jasně. Takže ještě je hledám kolikrát ty brýle, než si člověk zvykne a uvědomí si to, že vlastně nepotřebuje. Tak, já myslím, že jsem zjistil, že spousty lidí, u kterých jsem to nevěděl, to má a jsou náramně spokojený a hlavně na práci je to dobrý a ten svět je úplně jinačí. Kdo nenosil brýle, tak to neví. Teďkon zásadní otázka, už jste si to nechal přepsat z řidičáku, Pavle? Ne, ještě ne. No tak vidíte. To budu muset, že? No. Jak jim to tam potom klukům dokazovat, že jo, chlupatým? No. Že máte zrak jako rys ostrovit. Já to pravda, no. No, na to opatrně. Jako ne, tam nejdu, oni mi seberou řidič. Výhoda je velká, Pavel, že konečně můžete hrát v pohádkách jako dlouhý, široký a bystrozraký. To je můj případ. To se vám vyhýbalo, že prostě ty brýle, tak teďka budete bystrozraký. To musíme říct vodlíčkový široký, může bystrozraký. Nebo liška, bystrouška konečně můžete být. No, jasně, tak jasně. Vidím, že další role přijdou. A jak se daří jinak v hereckém životě? V hereckém životě se daří docela dobře, je přede mnou taková druhá premiéra. My hrajeme několik let takovou velmi úspěšnou hru, která je ze školství, z našeho českého, a jmenuje se Zborovna. Takže tragédie? Ne, vůbec ne. Naopak je to... je to umučení v podstatě, o utrpení, že jo? O utrpení to je. Drogy, zbraně. Ale tak jako šikana, kyberšikana, to tam všechno je, jo. To tam je zabudované. Samozřejmě takovou lehkou formou, lehkou nohou, takže je to i zábava. A protože se nám to daří velmi to představit, tak jsme napsali druhý díl, kde se jmenuje Zase ta Zborovna. Ale není to o tom, že by to byly problémy žáku darbáku, ale naopak toho učitelského sboru, který má taky svý problémy. A mimo to jsem ještě s režisérem Ondrou Slaninou natočil takový pěkný film do kin, jmenuje se Bardi. Ten jsme skončili právě, takže teďko nastane postprodukce a takový ty věci, které se týká toho dokončení toho filmu, takže Bardi by mohli být dobrý. Máte Trávničku, dáte si kávu? Třeba si dáme kávu. Jo, tak já tady zatím začnu vařit kávičku. No a my si můžeme tak jako pokecat. Jiro, to mě, pane Trávničku, mě zajímá. Novýho, co ženský, co auta, já sporty. Já to pořád tak čtu, protože mě to ohromuje, že to vidím. I takový malý písmen. Přemýšlím, jestli tady máme ještě někde nějaký jiný blechy. Pozor, jinak, takhle.
Tak, no a jasně, hele. Takhle, a teď říby... Hele, to už je moc daleko. Jo? Určitě, tak jest tak schválně. Ale teď už je to dobrý. A to je dobrý, ale na půl metru, to je super. Jo, pane Trámčku, teď jsem četl mimochodem výborný článek, že jsou populární hrozně pánský elastický kalhoty, nebo elasťák, že to je móda. Vy v Popelce tenkrát jste tu módu razil už před tolika lety. Je to pravda. Že jo? Je to pravda. Je to trošku odvážný na pánský nohy, elastáky, vypadá to srandovně, ale když se to tak jako psychicky zvládne, tak není nad punčucháčky. Jako. Teď jsem to viděl u poutávce, jak tam jste vlastně v těch elastických bílejch kalhotech. Je to bezvadný, je v tom bezvadná zima, hlavně v zimě, jinak je to dobrý. Přesně, v podstatě všichni běžkaři a sportovci tak v elastákách běhají běžně, takže ono se to chytne. Já si myslím, že to svýho kupce najde. Pane Trávničku, vám přejeme, ať samozřejmě zrak funguje tak, jak funguje teďka, to znamená optimálně a ideálně. Optimálně, ano, děkuji vám moc. Ať se vám daří i v osobním životě, v hereckém životě. Já myslím, že jo, že je to na dobré cestě, takhle bych to řekl. Optimál. Pavle, děkujeme za návštěvu. Já vám taky děkuju. Mějte se hezky. Ať to šlape. Jak jsme na tom s časem? Loučíme se. No, nesnášíme loučení, ale je to tak. Přejeme vám pondělí. Krásný pondělí i samozřejmě pondělí. Následující týden. A my zase v pátek. Mějte se. A já vám jdu pro to kafe, Pavle. Jo. Díky. Mějte se. Naschle. Takže jo. Naschle. Ahoj.